Vítejte u racionálně agresivního nerdského tlachání. Dnešní téma Epic Store. Pokud vás kdy srala hra Fortnite, tak její autoři přišli na způsob, jak vás srát ještě víc. O tomhle tématu se nakecalo a napsalo už celkem dost, ale já jsem se do tohohle, řekněme, dahového šílenství ještě nepřidal, takže využívám příležitosti. Pokud absolutně nevíte o co go, tak za A, jak se žije v jeskyni, a za B stručný úvod. Epic Store je nová platforma pro prodej her a de facto i nový klient, který si stáhnete na PC. Říct, že to něco jako Steamy bylo dost přehnaný, ale dalo by se v podstatě říct, že je to retardovaný brácha Steamu. A já si troufám tvrdit, že je to celkem přesné označení, protože na Epic Storeu, na rozdíl od Steamu, chybí jakýkoliv sociální funkce, achievementy a obecně způsoby, jak se interagovat s komunitou. Což je dost náhodno a což je věc, ze které je Steam úžasný a je to taky jeden z důvodů, proč je tak populární, že? Tohle a slevy. Velký lorde Gabene, děkuji ti za slevy, které s láskou přijmu. A koukněte, to, že kolem Epic Store vznikla nějaká kontroverze, to není vůbec způsobený tím, že tady máme nějakého nového klienta. To je všem víceméně uprdele. No, mě v podstatě taky. Mně je úplně volný, že budu mít na ploše nebo na dolní liště další ikonu, na kterou budu muset klikat. Jako, už teďka tam mám zaslaný Origin a ještě zaslanější Uplay, který bych kurva dát nejradši vystřelil na měsíc, protože tam by aspoň padal 6x pomalej. Fór je v tom, že Epic Games využili toho, že mají díky Fortniteu víc prachu než Stříček Skrblík a Mark Ještěrka za Kreperek dohromady a natáhli si do Epic Store nějaký ty exkluzivní tituly. Na spoustě z těch Epic Store exkluzivních titulů lidem ani nezáleží, upřímně řečeno. Hodně z těch her jsem v životě neviděl a slyšel jsem o nich úplně poprvé, když jsem si něco načítal k tomuhle tématu. Ale pak přišel Division 2. OK, to taky žádný velký vlny nevyvolalo. Hlavně kvůli tomu, že po zkušenostech z jedničky si moc lidí netroufá tvrdit, že to bude nějaký zázračný titul. Jednička měla být fakt úžasná, ten hype kolem toho byl obrovský a jak to dopadlo, člověk jako trotl pobíhal po New Yorku a sbíral čepice. Ale jak došlo na Metro Exodus, což je timed neboli dočasná exkluzivka pro Epic Store, dočasná exkluzivka do roku 2020, takže jako je to skoro, jako by to byla trvalá exkluzivka, protože nevím, možná Steam vytáhne nějaký specifický Great Lord Gaben slevy, až to bude u nich, ale za ten rok si to kurva dát všichni koupí. Což je pochopitelně pro Steam docela debilní situace, protože že oni tratí prachy. Nutno konstatovat, že Epic Store nabízí vývojářům lepší podmínky než Steam. To musím říct, že je dobrá věc, jako good guy Epic Store, ale to s těma exkluzivkama to docela posrali. Mimochodem ten přechod ze Steamu na Epic Store nebyl úplně doladěný do posledního detailu. Vlastně to nebylo vůbec doladěný do žádného detailu, jen se mrkněte, jak vypadaly krabicové edice. Teďka se teda nabízí otázka, je Epic Store dobrá věc nebo špatná věc pro herní komunitu? Každý to vnímá jinak. Hodně lidí Epic Store s tou politikou exkluzivních her nasel, o čem svědčí skutečnost, že starší díly Metra dostali celou řádku negativních hodnocení na Steamu. Ovej. Nicméně vás teďka určitě ze všeho nejvíc zajímá, co já říkám na celou tuhle kontroverzi. Hele, za mě, já jsem trošičku vděčný za to, že tady je něco, co ohrožuje Steam. GOG samozřejmě do jistý míry taky ohrožoval Steam, ale ne do té míry, že by jim kradl hry. Kradl v úvozovkách, OK, byl to zcela legální proces. To samý Windows Store. Windows Store je tak maximálně užitečný, když si chcete na PC zahrát hry na Xboxu, což z Xbox One dělá ještě méně užitečnější konzoli, než byla předtím. Já nevím, byla vůbec předtím užitečná? Jako jo, byly tam nějaké exkluzivky, ale od té doby, co zrušili Scalebound, vylište si Microsoft s Xboxem, jo, vylište si. Já jsem vážně trošilinku rád za to, že tady nějaký Epic Store je, nebo že tady nějaká silná konkurence pro Steam. Ani ne kvůli tomu, že bych měl v plánu do té konkurence jít nebo ji nějak podporovat. Division 2 mě vůbec neláká, tam ty ostatní hry, které tam jsou, taky ne. Metro Exodus vypadá fakt parádně, ale já nemám úplně často hrát, takže jo, to by byl jediný důvod, proč bych se Epic Store stáhl, Metro Exodus, ale jak říkám, nemám čas, takže... Ale to, že tady Steam má nějakou konkurenci, je podle mě takovej dobrý políček pro Valve, protože Valve, a přiznávám to nerad, jsou líní čuráci. Jako vážně, kdy jste naposledy viděli nějaký rozsáhlejší update pro Team Fortress 2? Já už ani nepamatuju, jako... Pustil jsem tu hru po, řekněme, hodně dlouhé době a je prakticky úplně ve stejném stavu, co se týče obsahu. Mám pocit, že ani žádný pořádný bedny nepřibyly, nebo že ty nový bedny mají akorát jinou barvu jako a vypadají úplně stejně jako ty starý. Jo, a to, že přidali Battle Royale mod do Counter-Strikeu, to bych nepočítal. To nebyl až tak moc update, to byl spíš zločin proti lidskosti. Jako, chápu, že se to někomu líbí, ale mě ne. Fakt jediný, co Valve, teda z mýho pohledu za poslední léta dělá, je to, že sedí na prdeli a inkasuje prachy. Oni si už prostě zvykli jako válet se v té hromadě prachu a yeah, prachy! Jak říkám, to, že má Steam konečně nějakou silnou konkurenci, to by možná mohlo do prdele znamenat, že se Valve začnou snažit. Kde je heavy update pro Team Fortress 2? Kde sakra je? Už na to čekáme pěkně dlouho. Ježiš, Maria, skurvenej bože, promiň Gabene, já nechci brát tvoje jméno nadarmo, ale víte, jaký hrozný průsek bylo pro Team Fortress 2, když měl vyjít End of the Line update? No to bylo hrozný. Ale dobře, to aspoň něco vyšlo, co se děje teď? No já bych to řekl, ale zase nechci být zbytečně sprostej. Hele, Epic Store má fakt co dohánět. Musí toho šíleně moc implementovat, aby to byla validní konkurence pro Steam. Tím myslím z praktického hlediska. Nicméně konkurence živí kapitalismus. Jakmile má někdo monopol, tak se nemusí snažit. Ale když se bojí, že přijde o to vyštěné místo na slunci, tak se snažit začne. A v tomhle vidím existenci Epic Store jako pozitivní věc. A ne tak prostě kvůli tomu, že existuje, ale kvůli tomu, jaký vliv má na svoje okolí. Co se bude dít dál, uvidíme. Jak jsem říkal, nevím, jaký další hry postihne Epic Store exkluzivka a jak by the way obecně s Epic Games zamíchá Apex Legends, nebo jak se to proboha čte název té hry, to je hodně silná Battle Royale hra. Ale jestli srazí strůnu Battle Royale her, to se tak blbě vyslovuje, jestli srazí strůnu Battle Royale her Fortnite, to se ještě uvidí. Zatím je výš, protože je to nová hra. Jestli klesne? To je otázka. Prostě bude hodně záležet na tom, kolik prachu Epic Games budou moct utratit. Zatím těch prachů mají celkem dost, takže si můžeme jen dohadovat, co přijde dál z hlediska exkluzivity. Ale abych to zbytečně neokycal, tato kontroverze, jako jo, je to dost na hovno, že se Epic Store takhle snaží vměstnat se do hráčských srdcí pomocí skupování exkluzivity pro hry a na druhou stranu, jak jinak konkurovat s týmu. Chápu, že ten agresivní přístup je pro ně možná jediná funkční politika, ale zase chápu ty lidi, kteří to sere. Můžeme si taky říkat, jestli bude z Epic Store Steam 2.0. Zatím je to Steam Lite / Retarded, takže well shit. Ale uvidíme do budoucna. Velmi, velmi uvidíme do budoucna. Zatím Epic Store je jediná skutečná platforma, která může Steamu konkurovat. Protýkám na PC, ok? A to je tak vlastně všechno, co jsem vám chtěl říct.